Ti mora konica da tam na ti monete. Ja to si skopil u kameru nebo co? No, blaze. Že se přitahuje. Neviděla jsi ty full HD videa? No viděla, však včera jsem taky měla komentář, že mám také depky už pár dní, víš, a tak jsem přišla na to, že kdyby se nedej bože něco stalo, kde mě nechají pochovat, jo? A nás? Jako, a já říkám, chci? Já říkám, ale jo. On nám tam ani nepustí. Já v Albrechtici být nechci. Zbyňa taky ne. No na mysli, kde si ju pochovají, no to. No já to... Takový starosti já nemám, kde mě pochovají. Já se mnou vyběhne na Bíšovku a tam mě pustí z kopca, jako tam mě rozpraší na kopečky, lítat tady po kopcach. Tady na Karlově má. Mohylu postavenou, tam měl chatu. Kdo? Pod tou chatou, co bylo na Karlově, tam jak se chodilo na diskotéky, no přímo na vrchu. Čekaj, by to dno tady hořela. No a no. Kousek dál v lese měl chatu nějaký stránský. No. A opravoval střechu, spadl ze střechy, se tam zabil, tak ho tam mají, tam má urnu prenormálně, má tam Mohylu postavenou. Ještě jsem u ní nebyl, dneska to je ve zpravodaju, to tam komentuje. Jo, jako co vám tady vychází, tente, prosím tě, vypni to. Jak se pět uvidím, vteřina dost, pět minut. Mě štve, že tam nejsou já poslední, ne? Teď co filmuju, tak jsou někde mimo. Já bych se uviděl těch fotografů.